Čau holky. Ahoj holky. Tak my jsme si pro vás dneska připravili něco zase k večeři, ale můžete to i použít k oběru, a to zdravou formu dýňovýho risotta, který nebude výjimečně plný másla a parmezánu, jak ho známe. Ale bude zdravý, plnohodnotný, vyvážený, prostě chuťovka i tak. A co na to potřebujeme, to si právě teď řekneme. Budeme potřebovat 3 jarní cibulky. Tu cibulku si vlastně rozdělíme na zelenou část a bílou část, tu si nasekáme najemno. Potom porci kuřecího masa, 2 lžičky kurkumy a rýži basmati nebo jasmínovou. Tak dál tady máme připravenou dýni, tohle je konkrétně máslová dýně. Cibulku jsme si říkali a potom dál tady máme olivový olej, pepř a sůl. Tak teď si tu dýni hezky opečeme v troubě, protože ona nám v té troubě krásně skaramelizuje a dodá nám úplně perfektní chuť. Takže si dáme na pečící papír. My máme konkrétně máslovou dýni, ale klidně u toho můžete použít i dýni Hokkaido a ta má jednu obrovskou výhodu, že to nemusíte prostě loupat. Jo, my jsme si máslovou dýni museli ještě předtím loupat. A co si budeme říkat, tím ten čas docela urychlíme. Tak, přesně tak. Tak. Přidáme ještě nějakou vaši oblíbenou bylinku. My tentokrát máme rozmarín, můžeme použít třeba i tymián. Tak a já to krásně zakápnu olivovým olejem. Tak super, já to ještě takhle toho promixnu. A ještě přidáme sůl a trochu pepře. Tak, tak krásně si to posolíme, ať to chutná. Přesně tak. A ještě barvičku pepř. Tak. A teď to dáme do trouby tak na 20 až 30 minut, dokud to nebude krásně měkký. Na 190 stupňů. Tak další, co provedeme, dáme si vařit rýži do rýžovaru. No a pokud nemáte rýžovar, jako třeba já, můžete si rýži jednoduše připravit v hrnci doma. Návod najdete na každém obalu rýže. Na rozpálenou pánev si přidáme trochu olivového oleje, počkáme chviličku, přidáme kuřecí maso. Teď osolíme a opečíme. Přidáme 2 lžičky kurkumy. Když je maso téměř hotové, přidáme cibulku. Cibulku přidáváme později proto, protože kdybychom ji dali na začátku, tak by se nám mohla spálit a to nechceme. Tak, dýni máme hotovou. Teď dáme si ji krásně z trouby a budeme ji rozmixovat. A teďka ještě... Rýže je hotová! To je paráda, tak mi se pojď dát. Já vyvěřím. Tak, když ji promícháme s masem a odstavíme z plotny. Tak, jdeme mixovat. Jinak, jak jste se mohli všimnout, tak jsme si tady pár kostiček odebrali. Ty si můžeme hodit dovnitř, nebo si je můžeme nechat na závěrečný food styling. Vlastně to dýňový pyré nám vytvoří tu hezkou krémovou konzistenci místo parmezánového másla. Tak hezky to promícháme. Ta dýně se nám krásně skaramelizovala v troubě a vlastně když nám něco, cokoliv, když vaříme, karamelizuje, tak přitom vlastně vzniká chuť, protože se nám redukují cukry, které jsou v tom jídle obsažené. Ještě si připravíme zelenou část jarní cibulky, kterou jsme si vlastně na začátku nechali. Tak jo, já myslím, že můžeme servírovat. A na závěr posypeme jarní cibulkou. No, byla to opravdu rychlovka, měla jsi pravdu. Žádná dřina, vypadá to úplně božsky a hlavně to nádherně voní. Tak mi to doma se sníst. Já už jsem připravila.